Čau lidi, tady vás Gib u dalšího videa a dneska jsem na serveru Survival Games a budu tady hrát Bed Wars, tak jdeme na to. A já se vám ozvu, až budu v nějaký aréně. Takže už jsme v aréně, tato aréna se jmenuje Pokémon a doufám, že tuhle tu mapu vyhrajeme. Tak, já bych šel od začátku zastavit postel, protože to je základ, že jo? Tak, koupíme si tohle, tak, super. Jinak teďka natáčím přes Bandicam soubor, můžete to ve videu vidět tady nahoře. Aspoň myslím teda. Tak. Jinak, chtěl jsem vám poděkovat za minulý video, bylo tam asi... nevím kolik lajků, ale bylo tam toho celkem hodně a mě to vždycky úplně fantasticky potěší. Děkuju vám moc, neskutečně mě tom podporujete a doufám, že to tak bude i nadále. Jinak, už se stavíme do středu, tak, no jste si mohli všimnout, dají. Jdu prčit, ale... Počkej, tak já se budu stavit takhle horem. Tak, promiňte, tady psi štěkají. Tak, jinak nevím, kdy tohle video vydám, pokusím se to vydat ještě dneska. A já bych šel zničit žlutý, proč ne? Pokud se nám to teda povede, že jo? My jsme zničení, to si děláš srandu. Ne. Tak uvidíme se u další arény. Takže už jsme v aréně, tato aréna se jmenuje Pokémon a doufám, že tuhle tu mapu vyhrajeme. Tak, já bych šel od začátku zastavit postel, protože to je základ, že jo? Tak. Koupíme si tohle, tak, super. Jinak teďka natáčím přes Bandicam soubor, můžete to ve videu vidět tady nahoře. Aspoň myslím teda. Tak. Jinak, chtěl jsem vám poděkovat za minulý video, bylo tam asi... nevím kolik lajků, ale bylo tam toho celkem hodně a mě to vždycky úplně fantasticky potěší. Děkuju vám moc, neskutečně mě tom podporujete a doufám, že to tak bude i nadále. Jinak, už se stavíme do středu, tak, no jste si mohli všimnout, dají. Jdu prčit, ale... Počkej, tak já se budu stavit takhle horem. Tak, promiňte, tady psi štěkají. Tak, jinak nevím, kdy tohle video vydám, pokusím se to vydat ještě dneska. A já bych šel zničit žlutý, proč ne? Pokud se nám to teda povede, že jo? My jsme zničení, to si děláš srandu. Ne. Tak uvidíme se u další arény. Takže jsme na další mapě, tahle ta mapa se jmenuje zase Pokémon, protože proto hlasovalo nejvíc lidí a... Tak, jinak, já ještě napíšu... Čekat ještě, se takhle obleču. A... Pozdravte do... videjka. Jestli někdo, doufám, že někdo pozdraví, protože by to bylo celkem hodně dobrý. Jo, super. Jakýsi D3LT. To je divný nick. Tak, jinak teďka to natáčím na 16 FPS, takže už se to ve videu konečně nebude sekat. Aspoň doufám teda. Ale já myslím, že ne, že by to mělo být v pohodě. Tak, dáme si ještě tak dvě nebo jednu hru a už to ukončím.
Tak. A dělej. Tak, rychle, rychle, rychle. Jinak, tohle jsem říkal, tohle tu věc už jsem říkal i v minulém videu, ale tyka s Blinkem, neboli s Volkmanem, si chceme udělat náš vlastní kanál. Jo, vlastní super. Tak, no, pojď. Sakra, mě se na tom středu celkem hodně seká, ani nevím proč. Jinak někdo mi aj do komentářů psal, ať natočím to parkour. Tak já bych aj natočil parkour. Tak já se ozvu, až budu v nějaký aréně. Teda ne, až budu v aréně. Až budu mít prostě nějaký věci. Takže zatím čus! Tak už máme nějaký věci a já jsem se... Tak teď jsem to pěkně zakřikl, ale... No, já to teďka nebudu stříhat, protože... Kdybyste chtěli vždycky celý videjko, tak... Někdo mi říkal, že moc stříhám video. Tak pro tento díl to nebude. Tak, yes, mám iron. Ještě potřebuji jeden, abych si mohl koupit meča. Mečando a... Jo, super. Ještě pro noci mám vrát, jo, super. Tak, jdeme si koupit mečandino. Tak, mečandino. Tak. Super. Jinak pak dáme ještě jednu mapu a to už bude asi poslední z dneška. Jinak určitě mi můžete napsat do komentářů, Nebo takhle. Můžete mi určitě nakreslit nějaký speed arty, neboli fan arty. Budu za to určitě moc rád a hrozně mě to potěší, kdyby se mi nějaký fan art nakreslili. Pak bych byl strašně rád. Čekat ještě. Tohle je jedničkový, ok. Já si dokoupit lucky block a víc jídla. Víc bloků. Tak, lucky block. To jde. Prosím, diamač. Tyčka. Tak. Když někdo vezne pak. Tak, super. A já můžu jít do středu. Jinak, dneska bych mohl natočit i Skywars, protože Skywars byl celkem hodně žádaný. No, jinak, už jsme na středě. No, tak. Trošku jsem... Změnil téma. Aha, modří už jsou mrtví. Tak já si k ním pro nějaký zboží, jestli nějaký není. Tak. Aha. Počkej, tady je můj. Tak, kolik je tady toho? Wow, ty krásu. Mám na dvě ovečky. Super, tenhle bod vyhodím. Tak, super. Já bych potřeboval celkem luk, abych řekl pravdu. No tak já jdu do středu. Je tady, samozřejmě, je tady díra. Jak? Tak tady je ještě větší díra. Dready? Tady někdo píše do chatu dready? Ty krás, tady je červený, tak zkusím ho zabit. O, kurník. Jo. Ještě potřebuji dva goldy, sakra. No, nevím, jestli mám vypustit Matildu teď nebo až potom. Jo. Hodíme mu bloky a se jo, super. Tak, jo, super, takže ty krásová týka, nevím, jestli si mám koupit nejlepší meč, anebo luk nejhorší. Já si koupím asi ten luk. Celkem mi to víc jde.
Aspoň myslím teda. Tak. Ještě nejlepší krumpáčenos. Jak se to řekne? Nebojte, nekopíruju macka. Tak. Co je koupit za jeden gold? Asi nic, co? To by asi... No. Já si ten gold pro jistotu nechám. A... Wow. Wow, já si mám na 4 ovečky. Teda 4. Tak teďka mám 2. Teď mám 4. A já si jdu ještě našetřit 4 goldy, aby mohl mít na nejlepší meč. Oh, pěkně. Ty kráso. Ne, ty... Jo, si, asi nemám 5. Půjdu si aj koupit nejlepší chestplate, protože by to bylo hodně dobré, kdybych měl nejlepší věci. Tak. Jinak doufám, že mě jde dobře slyšet, protože nevím... No, to je jedno. Tak. Ale ten vesničan mě tady celkem štve. Jakože jak bručí. Já mám nejlepší, jasně. Tak. Tohle nepotřebuju, najím se. Já se ještě... Dobrčit, co jsem nechal. Já se ještě trošku zesílím zvuky. Nemá to aspoň trošku slyšet. Tak. Tak. Luk, nejlepší, nejčistá a číp. Tak. No, a to ještě trošku slumím. Ještě aj mě to trošku šlo. Jo, takhle je to super. Tak. 8 go, 8 a 1, no. Můžu skoupit zase ještě jeden lucky block. A tu ender chestku polím. Tak, sem. Doufám, že mě někdo nezabije ze zadu, protože to by mě fakt naštval. Yes! Nejlepší luk! Super, super, super. Myslím si, že má exp... Myslím si, že exploduje. Ano. Tak, já se jdu postavit nahoru. A, tak. Super. Vidím, že my jsme, jo, my jsme za ní. Vidím, že jsou tady jenom červení a žlutí proti nám, tak zkusíme je jít zabit, protože proč ne, že jo? Jo, tenhle míří domů. Masakra. Jo, aha! Jo, aha! No tak, to se vám nepovede, hoši. To se vám teda fakt nepovede, hoši. Sakra, ale mě, já mám teďka úplně poklesy FPS, ty jo. Ovečku. Víc bloků. Tak. Rychle, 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 rychle. Tak už jsem zase tady, teďka jsem se fakt naštval, protože mě zabili. Já jsem utočil na žlutý a oni mě zabili. Ty kráso, to ne. Ty bogo. No tak musíme začít odnova, na nás někdo myslím, že utočí. Teďka. Slyšel jsem něco. Tak, super. Jo, my jsme zvaní, super. Sakra. Tak. Má někdo nějaký lepší meč? Sím. No,
vím to, no to vím, že je druhé, ale já mám úplně samé, já potřebuji 5 goldů, abych měl železnej. Co když mě úplně blbne myšty? No, Givdul, pojď ke mně. Díky moc. Díky moc. Yes, máme legendární meč. Tyka schválně. Ty jsi... Počkat, ne. Ty... Znáš? Wow. Pardon, jsem přejezený. Co? Asi můj panda. Tak asi koupím tohleto. Co to znamená? Odkaď mě znáš? Schválně. Co když? Co to znamená? Odkaď mě znáš? Je, on, ty krásu, to je, on je hodnej, on mi hodí ospí tady uzdravení z YouTube. Aha. Po...dejka. Sice jsem to už psal, ale, no. Tak já nevím na... Je, ty krásu, tolik goldů! Tolik goldů! Wow, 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 wow! Ty krás. Uuu, 16 goldů, to ty krásu! Ty krásu! Já mám... ne, dvojkovej. Počkat, kolik stojí tenhle třetí. Počkat, koupím si Strange Potion. Tohle teďka nepotřebuju. Železnej meč koupím, kdyby někdo neměl, tak ho dám za králené šíp. Tak. Ještě určitě nejlepší krumpáč koupím. A teďka. Počkat ještě tak, kdo jde růzh? Počkat, počkejte, moje epic bow skills. Pěkně, sakra, já ho nezhodil, to je takovej hajzl. Ty vogo. Jenom chci ještě 2 goldy. Dobře. Já nemám kámo, kdybych měl, tak bych ti dal. No. Já na ně asi půjdu sám, jak tak vidím, ale... Ty vogo. No, nikdo mu není super. Vidím, že červení už jsou jenom 2 a žlutí furt 3.
Au, ne, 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 ne. To si děláš srandu, oni nás zničili. Tak to ne. To ne, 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 ne. To nechci. Ty vogo. Ne. Kdo... Počkat. Kdo nás zničil? Žlutej. Rus H I E Lo Lov. Jo, tak on jde na nás. Jo, není vlastně zelený. Jo! Ty kráso, dobře já. Ty kráso, my to ještě, my to na téma žlutýma ještě vyhrajeme. Ne, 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 ne. No, zabijte ho. Co si děláš srandu? On ji zhodil. On ho zhodil, to ne. Musíme rychle, kámo, musíme fucking rychle teďka. Uhni. Ty vogo. Blbečci. Ne, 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 pozor, pozor, jeden žlutý utíká. Toho doženem, kámo, ten nemá kam, ten nemá kam utíct. Jedině k nám, ale tam. Aha, on jde k modrým. Honzi, ty si myslíš, že jako že tě nenajdu, kámo, jo? Pěkně mílíš. Jo! Vykylili jsme všecky. Ty kráso. 4 goldy? Ne. Nemám, nemůžu si nic koupit za 4 goldy? Nebo... Ty jo. Vidím, že jsme ještě nevypili speedku, ty jo. Potřebuji ještě... Hej, kámo, co... Asi budeme... Rus H Red. OK. Rush Red. Ticho. Vše veď. Ticho, to jsou žlutí. Jo, takže oni jsou tam, OK. Sakra, mě za chvilku dojde stranička. Tak, jdeme na ně rush. Jdeme rush. Ty kráso. Tak toho bylo hodně. Au. Rychle ještě na stranečku. Ještě na stranečku, dělej. Půl H. Pojď. K nám. Ty vogo. Já nevím, jestli tohle vyhrajeme. 12 goldů. Hej. Hej, já ti chci něco dát, kámo. Tak, super. Ty vogo. Jinak, jestli se teďka slyšeli, tak tady se mnou je a je můj bratranec. Teďka to teďka poslouchá, jak mluvím. A on se snažil utajit, abyste ho ve videu neslyšeli, ale jak si se mu to nepovedlo. Pozdrav. Ahoj. Ne, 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 tam se mi to nelíbí, tam se mi to nelíbí. Připraven?
Tak, strenčka. A jdeme na to! Se kdyka, tyka jenom, aby mě nezabili. Jo, ta, ty kráso, ne. Jo, ty kráso, hej, tak tohle je fakt bofous. Hej, my tohle ještě vyhrajeme, sakra. Kde mají postel? Jo, tady. Ty kráso, tolik Matild. Ne, můj zemřel. Ty vogo. A ty si myslíš, jako, že se mi takhle skováš? Já jsem do něho jenom bouchal a on hned zmizel. Proč ne, že jo? Já si koupím ještě strančku, tak. Tak, ještě uzdravení. Doufám, že je to pěl, je to dvojka, super. To máme vyhraný. On teďka určitě zabije toho mojeho, ale stejně mě už nezabije. Doufám. Tak. A já ho jdu zabít a vyhrajeme to. Teďka jenom kde šel. Jo, tam je. Na něj! Yes! Tak já si myslím, že bychom mohli dát ještě jednu arénu, ne? Dáme ještě jednu arénu a tohle už bude poslední aréna. Takže střih. Takže už jsme na další mapě, tohle ta mapa se jmenuje Houses a doufám, že tuhle tu mapu vyhrajeme tak jak v minulé hře. Takže tam ta minulá hra se nám hodně povedla. No do prčic. Oh, bože, já se na to vykašlu, zase jsme zničení. Já bych pak dal... Ne. To jak udělal? To je takovej... To je cheater. To jak udělal? Takže už jsme v další aréně. Tato aréna se jmenuje Chickmunks. A doufám, že to vyslovuju dobře. A... No, doufám, že... No. Sakra, asi bloky potřebujeme. Střih. Takže už jsme v další aréně. Do prdelsku. Takže jsme na další aréně, tato aréna se jmenuje Pokémon zase. A doufám, že tuhle tu mapu zase vyhrajeme, protože by to bylo hodně nice. Už jsem tady dával nějaký raše a nepovedli se. Prostě se nepovedli. Pozor. Aha. Tak, já mám lepší meč. Tak, mám lepší meč.